předvedu Lambo, jak jsem slíbil, nicméně já se bojím trošičku, že máte přehnaný očekávání a zdůrazňuji, že to je sériový Wayfuk. Není tam žádná úprava na motoru ani na tom Wayfuku jako takovým, takže zase určitě tady budou přijíždět a najíždět auta. A prošla, pro my chceme slyšet ten Armitrix. A prosím tě, odevři klapky, jo, znáš se. Super, je to chytrý klub, něco z něj bude. Tak, Ludku, pojď. Jenom prosím, jestli tady máte děti, zakryjte jim uši pro jistotu. Já myslím, že teď není pochyb o tom, že výměna výfukového systému na tomhle autě skutečně těžící. Máme tady broučka. Tak. Tady tam před pódium, prosím. Tak. A pojď do toho. Našel taky zastřílet a pak si vzpomenu, jaký má můj auto zvuk a nic. Já to mám podobný a pak se vždycky vzpomenu, že Challenger má z výroby omezovač otáček na 4000. A vypínání válců. Tam prostě to do toho, tak při tomhle válce nevypne, ale bohužel ten omezovač otáček je v tomhle tom docela jako blbej, no. Tak, pojď do toho. Thank you.
děkujeme a slibuji prosím tu jednu věc, že nikdy nebudeme sousedi. Děkujeme. Startujeme. MM2, zástupce mojí scény. Tak jdeme do toho, ano, ano, ty máš babanáka. Jo. A máte to. Ale jestli si z tohohle budu... Michal nám veze svýho Mustafu. Tak Michale, pojď. A teď opravdu, jo? Hele, Planet Express. Rodinný Wagen. Paráda. Kdo zatím sedí? Zoidberg. Dobrý. Tak beru zpět, tohle není rodinný vágen, protože... další šestý válec. No to bude taky zezavý, jestli znám dobře zvuk Zepka. Další česká scéna. Potřebuje převlít. Já rozhodně nemusím žádný našeho to doposlechnu. Všichni ostatní budou pískat. Asi já na těch investovali do výfukového systému. Začínám si říkat, že soutěž Pops & Banks je soutěž pro kombíky. Že jo, viď? Rodinní vágeny. Tak pojď do toho. Za zvláštní efekty máš rozhodně jedničku, ty jo. Tak, někdo po tobě zamete a... Takže jim ty fleky na tom asfaltu. Tak, pojď. Stačilo to, že se mohli.
Ale dopředu vás varuju, že to auto má omezovač otáček ve 4000. Že tohle nejde točit dál. Bohužel amici, u nich je vytáčení motoru trestný čin, takže proto to mají posichrovaný. Prochy! Tohle je s modelženýma klapkama. Pořád to točíš o 3000 otáček níž než všichni ostatní, takže já myslím, že jako to není špatný. Takže to otestujeme za jízdy? Měli bychom to otestovat za jízdy, protože u člověku je specifický, že oni zní až teprve, když jedou. Prosím tě, nechci lidi odejít, jo? Nejsme mustangáři. Tak, máme tam ještě někoho? Máme ještě. Hele, vedou se to líp táhne, tak uvidíme, jestli budou mít lepší zvuk. Ale jo, 4 dveře, bezrámový dveře. Trénuje 3, 2, 1, teď!